Dámy a pánové, vítejte u dalšího dílu naší série o českých dějinách. Ještě než začneme, připomínáme, že máme Instagram a taky Patreon, tak se tam nezapomeňte podívat. Minulé jsme skončili v roce 1306 vymřením přemyslovců. Václav III. byl zavražděn a nezůstal po něm žádný potomek ani bratr, takže česká šlechta si musela vystačit s jeho švagrem Jindřichem Korutanským. Římský král měl ale jako obvykle jiného kandidáta, svého syna Rudolfa Habsburského. Rudolf si tedy i s armádou přijel pro český trůn, uplatil část šlechty, vyhnal Jindřicha a aby si to ještě víc pojistil, oženil se s Eliškou Rejčkou, vdovou po Václavovi II. Rudolfovi se přezdívalo král Kaše, to kvůli tomu, že se snažil šetřit a dával přednost jednoduchému jídelníčku před obvyklými královskými hostinami. Dlouho se ale na tom českém trůně neohřál. Zemřel ani ne po roce při obléhání Horažďovic, které ho odmítali uznat za krále. Na trůn se tak vrátil Jindřich Korutanský. Záhy ale i šlechtici zjistili, že je jako panovník naprosto neschopný a chtěli se ho zbavit. Někteří proto požádali budoucího císaře Jindřicha Lucemburského, aby nového krále určil on. Ten, jak už tak bylo zvykem, vybral svého syna Jana a taky ho oženil s Eliškou, tentokrát se sestrou Václava III. Ne všichni se s tím ale smířili a když Jan přijel do Čech, nechtěli ho pustit do Prahy. Až po několika dnech mu měšťané tajně otevřeli bránu, aby se mohl ujmout vlády. Tak se stal Jan Lucemburský ve svých 14 letech českým králem. Aby se se šlechtou trochu udobřil, domluvili se na tzv. inauguračních diplomech. Podle nich šlechtici nemuseli králi poskytovat svá vojska, alespoň dokud nebude České království napadeno. A do nejvyšších úřadů odteď mohli jen Češi a Moravané. Vojenská tažení do zahraničí tedy byla pro šlechtu dobrovolná, ale Jan Lucemburský přesto trávil většinu času mimo Čechy, za což si vysloužil přes dívku král Cizinec. Nebyly to ovšem výpravy válečné, nýbrž diplomatické. A často velmi úspěšné. Podařilo se mu k českým zemím připojit Chebsko, Horní Lužici a část Sleska. V době královy nepřítomnosti se o naše země staral Jindřich Zlipé, který měl dokonce milostné pletky s bývalou královnou Eliškou Rejčkou. A co Jan Lucemburský dělal, když byl zrovna náhodou v Čechách? Dal tu razit první zlaté mince, takzvané florény. Praze nechal řídit staroměstskou radnici a položil základní kámen katedrály svatého Víta. Díky kontaktům na papeže se roku 1344 taky povedlo povýšit pražské biskupství na arcibiskupství a jeho prvním arcibiskupem byl Arnost z Pardubic. Svého syna Václava Jan nejdřív věznil, protože se bál spoury a pak ho poslal na výchovu do Francie, kde ho vyučoval právě ten budoucí papež Klement VI. Při běžmování dostal Václav jméno Karel, v sedmi letech si vzal Blanku z Valoa a chvíli taky zpravoval tátova území v severní Itálii. Pak vyrazil do Čech a našel je ve strašném stavu. Zatímco byl Jan pryč, jeho území, hrady i další majetek si rozebrali šlechtici. Takže Karel to teď musel všechno vybojovat zpátky, nebo to s pomocí církve a měst vykoupit. Roku 1346 se Jan i Karel zúčastnili po boku francouzů bitvy u Kresčaku, kterou jsme zmiňovali ve videu o stoleté válce. V té době už slepý Jan v bitvě zemřel, a to údajně s těmi pověstnými slovy, toho bohdá nebude, aby český král z boje utíkal. Karla pak ostatní šlechtici z bitvy radši odvedli, aby měl český trůn aspoň nějakého následníka. Ještě téhož roku se tak stal Karel Českým králem a navíc králem svaté říše římské. Později absolvoval i korunovační cestu do Říma, takže byl nakonec i římským císařem. Teď vás možná zarazilo, proč se mu vlastně říká Karel IV., když jsme předtím ještě žádného Karla neměli. No jakožto český král to byl opravdu Karel I., ale titul císaře už před ním tři Karlové měli a tak se ujala číslovka čtvrtý. Později se mu také začalo říkat otec vlasti. Určitě víte, že měl čtyři manželky. Už jsme zmínili Blanku z Valoa, jenže tamu brzy zemřela. Potom už se ženil spíš z politických důvodů. Díky sňatku s Anou Falckou získal Horní Falc, a na Svídnická mu přinesla Dolní Lužici a syna Václava a čtvrtá byla Eliška Pomořanská, která zemi dala Braniborsko a královi syna Zikmunda a Jana. Celkem měl dětí 12, ale dospělosti se dožila jen polovina z nich. Karel IV. byl tedy výjimečným diplomatem, koruna česká byla za jeho vlády takhle rozlehlá a mluvil pěti jazyky, ale největší pozornost věnoval Čechám a hlavně Praze. V roce 1348 dal založit a vybudovat nové město Pražské a uprostřed něj dobytčí trh, čili dnešní Karlovo náměstí, a koňský trh, neboli Václavák. Většina domů byla z kamene, aby se předešlo častým požárům. A když sečteme staré a nové město, byla tehdy Praha dokonce větší než Londýn. Ale to je trochu podvod. Ve skutečnosti to byla dvě města oddělená hradbami a příkopem. Jestli znáte ulici na příkopě, tak teď víte, proč se jmenuje na příkopě. Ve stejném roce byla založena i Pražská univerzita. Nejdřív se vyučovalo v bytech jednotlivých profesorů, ale pak pro ně Karlo IV. vyhradil několik domů na starém městě dnešním Karolínům. Ze začátku měla čtyři fakulty. Přípravnou artistickou, nejvyhlášenější teologickou a pak ještě lékařskou a právnickou. Dále nechal Karel postavit hladovou zeď, emauský klášter a samozřejmě Karlův most a hrad Karlštejn. Mostu se původně říkalo pouze Kamenný most, za to Karlštejn už po sobě nechal pojmenovat záměrně. Navíc nechal přestavět Vyšehrad a vyrobit novou korunu, kterou symbolicky věnoval svatému Václavovi. Teď ještě pár důležitých dokumentů. Nejprve se Karol IV. pokoušel vydat zákonník Majestá z Karolína, který měl stanovit jasné hranice pro šlechtu a zastavit její rozpínavost. Šlechtici se ale tak bránili, že to Karel nakonec vzdal a prohlásil, že listina schořela. Co se mu naopak podařilo prosadit, byla tzv. Zlatá bula Karla IV., ta se týkala svaté říče římské a říkala, že při volbě římského krále stačí souhlas většiny kurfištů místo jednohlasné schody, a taky, že český král je první mezi nimi. A jako poslední zmíníme Karlu v životopisu Ita Karolí, ve kterém popsal hlavně své mládí ve Francii a počátky vlády. Taky už předem vymyslel, jak si území rozdělí jeho synové. Václav byl už jako Batole korunován českým králem a ještě za otcova života i králem římsko-německým. Zikmund dostal Branibory, Jan Zořelecký Lužici a Karlův bratr Jan Jindřich měl mít na starost Moravu. Když tedy v roce 1378 Karel IV. zemřel, nastoupil po něm král Václav v pořadí čtvrtý. Ten bohužel diplomatický talent po tátovi nezdědil a víc než vládnutí ho bavily hostiny a lov. Není divu, jako král musel řešit jeden problém za druhým morovou epidemii, prekérní situaci se dvěma papeži a taky spory s pražským arcibiskupstvím. Ty vyvrcholili tím, že Václav zajal vikáře Jana Nepomuckého, umočil ho k smrti a jeho tělo dal schodit z Karlova mostu do Vltavy. Později byl Nepomucký svatořečen jako mučedník. Václava mezitím ve svaté říši římské prohlásili za nepotřebného krále, sebrali mu římskou korunu a pak ho pár let věznil jeho vlastní bratr Zikmund Lucemburský. V roce 1409 Václav ještě vydal Kutnohorský dekret, který určil, že o Pražské univerzitě budou rozhodovat víc Češi než cizinci, což sice zní pěkně, ale většina zahraničních studentů i profesorů kvůli tomu odešla jinam, takže prestiž naší univerzity rychle klesla. Dalším králem se po Václavově smrti stal Zikmund, ten se musel věnovat hlavně husickému povstání a tak si o něm povíme víc až v dalším videu, které se bude věnovat právě husitům. Já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, nezapomeňte dát palec nahoru, sledujte nás na instáči a také mrkněte na náš Patreon. Zatím se mějte a čau čau.